Že se všemi našimi dnešními hosty se budeme věnovat mořím a oceánům. A nejinak tomu bude také se spisovatelkou Blankou Čechovou, která se z Česka vydala až k tomu moři, které ji učaroval. Krásné dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Právnička u Evropského soudu pro lidská práva, studentka tvůrčího psaní na Oxfordu. Mise v Kosovu, studoval jste na střední škole v Kanadě, tak jak jste se dostala do Chorvatska? Já jsem se bála, že se mě zeptáte, jako ve filmu Obecná škola se ptají Igora Hnízda, mně není jasné, jak byste to všechno stihl, to se mě občas ptají, jak jste to tak takhle to jako bleskově, jako vlastně se zhustili do jedné věty. Musíme, že nám totiž říká, že hrozně tečeme, musíme být svěžnější trošku. Jak jsem se dostala k tomu moři? No, já jednoduše, já jsem přijela v 18 letech do jedné vesnice na poloostrově Pelješac a stejně jako vznikne láska na první pohled k člověku, tak já jsem se zamilovala do místa, ale opravdu, já jsem měla takové ty fyzické příznaky zamilovanosti, prostě jsem se roztřásla nějak, mi možná ten osud jako dával najevo, že to bude to místo, které bude hodně znamenat v mém životě. No a prostě v následujících letech, kdykoliv jsem mohla, tak jsem tam trávila co nejvíce času. Jenom na tom jednom jediném místě. Ano, všichni si myslí, že já dobře znám Chorvatsko, tak já znám dobře poloostrov Pelješac a konkrétně tuhle jednu vesnici, kam jsem i situovala teda vlastně později děj svojí trilogie o Jordánsku. Snoubence, ale spoustu se tam toho stalo. Já jsem tam, třeba poznala jsem tam svého muže, který sice z té vesnice nepochází, ale prostě jsme se tam úplně neuvěřitelnou náhodou setkali, až jsme tam mnoho let oba dva jezdili, ale nikdy jsme se nepotkali až prostě v tom jednom daném okamžiku. Moje děti to tam milují, prostě myslím, že zažívají znova prostě takovou tu lásku, co já jsem na první pohled k tomu místu. Mě zajímají asi ještě jednou ty příznaky. Pojďme trošku rozvést, protože láska k místu je velmi specifická záležitost a myslím si, že vám spousta lidí rozumí. Jenom to pojďme trošku rozebrat. Že se roztřesete, nemůžete jako nic ze sebe vypravit, chcete jenom jako usednout na místo a hledět a nemůžete tomu uvěřit, že něco tak krásného a dokonalého existuje. Aha. To je to zamilování. A na jak dlouho to vydrží? No to jsem právě chtěla říct, pak trošku vystřízlivíte, jo? Tak ono to trochu kopíruje vlastně ten můj vývoj i příběh, jak se rozvíjí postupně během té trilogie, takže na začátku je taková ta nekritická zamilovanost. Potom trošku jako rozkryjete vztahy ve vesnici, zjistíte, že ta omítka se tamhle trochu drolí a to jste si nevšimli a tamhle může spadnout kámen ze skály a vlastně tady hrozí zemětřesení, že jsou jako různé věci, ano, to je ta vesnice, teď ji režie ukazuje, tak takže trošku jako vezmete zpátečku, no a potom nicméně převáží přeci jenom ta láska, pokud je skutečná, tak to tak nakonec je, že ano, i ve vztahu, že přeci jenom odpustíte tomu místu nebo tomu člověku, přenesete se prostě přes ty kritické okamžiky a ty nedostatky a díváte se na to skvělé a pozitivní. A to chci upozornit, že jsem tam zažila skutečně nelehké chvíle během těch vlastně více než 20 let, co tam jezdím a trávím spoustu času. Člověk by řekl, že v cizí zemi mu bude titul z Oxfordu výhodou, tak tomu úplně nebylo v případě Blanky Čechové, ale i o tom si budeme v dobrém ránu povídat, tak si na to počkejte. Teď pro vás Zuzka má aktuální informace o počasí. Dnes v rámci Dobrého rána na Dvojce vydáváme nejenom s cestovatelem a filmovým producentem a režisérem Stevem Lichtágem, ale také Blankou Čechovou, spisovatelkou, které v roce 2019 vyšla další ze série knih o jadranské snoubence, Příručka jadranské snoubenky, rok 2019. Tato kniha, to je ta nejčerstvější, říkám to správně. Možná pojďme na úplný začátek této série. Jak moc je autobiografická? No, autobiografická bych úplně neřekla, přece jenom je to jako literární příběh, ačkoliv je to psáno v ich formě, tak ono to tak jako mate. Samozřejmě čerpám z těch reálí, z těch mnoha let zkušeností a postřehu, co jsem tam jako nastřádala, jako lidé, mi čtenáři se tak do toho vžívají a mají to tak natolik za můj jako nějaký až deník, že třeba přijedou na to místo, oni si ho podle fotky najdou, a nebo přímo si najdou vesnici Dingač, která ale nicméně ve skutečnosti neexistuje. Pátrala v katastrálních mapách, abych se ujistila, že skutečně neexistuje žádné místo Dingač. Existuje víno Dingač a stráň, kde se pěstuje to víno. No a přijdou do té obce Dingač a pak mi napíší, paní Čechová, my vás tady hledáme, ale vy tady nebydlíte. A prosím vás, to vůbec není nějaká malebná vesnice se spoustou starobylých kamenných domů. Tady jsou moderní stavby, vy jste si to snad vymyslela. My bychom vás rádi navštívili. Říká, tak mě navštivte. A vždycky dodám už po zkušenostech,
jestli se nebojíte, protože my nežijeme u moře. Když jsme v létě, tak bydlíme u Tchánů ve vesnici, to můžu říct Dolní Brgad. Stavte se, kdo byste se tam poblíž vyskytli, rádi vás tam přivítáme. Ale ta vesnice není nikterak malebná. Aha. Je to taková opravdu drsná vnitrozemská vesnice s takovou tou balkánskou architekturou, to znamená moderní betonové jaksi výlitky a schodiště, co různě vedou do pater, které ještě nebyly postaveny. A tak, takže lidé mají na to takové různé reakce, když přijedou. Spoustu čtenářů vždycky v létě se tam jako objeví, ale pak jaksi jsou přemoženi pohostinností mých Tchánů a balkánským jaksi způsobem života, který prostě vás stejně tak jako šarmí nakonec. Můžeme si vlastně říct, jak se rozvíjí v těch jednotlivých knížkách ten příběh Jadranské snoubenky? No tak začíná to vlastně tím, že Češka přijede co by svědkyně na svatbu svojí kamarádky Chorvatky, jede tam s takovou nelibostí, protože prostě je to taková kosmopolitní hubená, se nedívíte na mě, jo, prostě právnička, ne počkejte, překladatelka, pardon, z Prahy. Ty jste právnička, ona je překladatelka. No tam se tak překrývá občas, člověk neví jako co je v životě, co je v knize, ale tak přijede na tu svatbu a tam, co se stane, zamiluje se do svědka, ženicha. No a tak prostě to nejdřív bere jako takové okamžité pobláznění, nicméně pak shodou okolností získá možnost zůstat ve vesnici, odkud ten svědek pochází celé léto. No, ono si tak řekne, vlastně taková nezávazná nabídka, proč ne, já můžu kdykoliv odjet. Mm-hmm. No a potom se to prostě tak jako zkomplikuje a začne se to rozvíjet a potom je z toho trilogie, no. Já jsem sama to nečekala, že to bude mít další díly. A první díl jsem vlastně psala na popud nakladatelství, jednoho velkého nakladatelství, které prostě to zařadilo do jedné své série a další díly potom jsme vlastně vydávali na vlastní pěst. Mm-hmm. Kam jsme se dostali v té třetí knize Jadranská snoubenka navždy? No až ke svatbě. Až ke svatbě a balkánská svatba, to vám řeknu, obzvlášť skoro bych řekla ta chorvatská a u moře, to teda, myslím, že ta kniha mohla být daleko tlustší. Mohla tady čerpáte hodně ze svých zkušeností, je to tak? Ano, ano, to teda rozhodně, musím říct, že já ještě jako dodnes, a to už je to 5 let zpátky, co jsme se brali, tak ještě tak jako některé věci ještě si podupáváte a potancováváte. Myslím si, že hosté, co byli na naší svatbě, tak mnozí ještě spoustu zážitků jako nevstřebali, že to byl takový prostě sešup pro ně a tak jako něco neobvyklého. Jak to vypadá, co to je? Co se tam děje? No, tak jenom už jako ten kontext toho obrovského množství lidí, prostě na Balkáně, jestli máte svatbu, kam přijede 100 hostí, to není žádná svatba, to je komorní svatba se 100 hostí. To je páteček takový. To je, ano, takové táčky. Takže my jsme měli hostů někde kolem 200, takže my jsme pořád byli jako menší svatba. No, je tam spoustu tradic, které jsou s tím spojeny. Celé to trvá vlastně týden od snášení darů do domu ženicha a nevěsty, což už je samo o sobě taková jako velká oslava. Všude se tam zpívá, dobře se jí, dobře se pije, všude je všeho jako nedostatek, ale přehršel. To jsou skutečně ty prohýbající se stoly, jo. To už skoro u nás neznáme. Možná na Moravě ve vesnicích mi se třeba jako našlo při nějakých příležitostech, ale je tam kolem toho spoustu takového folkloru, prostě šaty, třeba vám řeknu, já to tam jako i v knize zaznívá. Já jsem si myslela, protože jsem kojila mladší dceru tehdy, tak jsem si říkala, musím něco jednoduchého, praktického. A svojí kamarádce z vesnice Brgad jsem to ukázala. A kamarádka Maria říká, a to jsou šaty jako potom na převlečení, nebo to máš na kde? Já říkám, ne, to jsou ty svatební, to jsem si koupila. No, to nemůžeš. Tady to říká, prosím tě, v čem mám jít? A říká, drahá, ty musíš mít šaty, které, až uvidí Kate Middleton, tak zbledne závistí. A já jsem říká, to mi pověz, kde takový šaty teď budu tady pár týdnů před svatbou schánět. Takže kamarádka Maria se mnou podnikla túru po přilehlých i vzdálenějších svatebních salonech, až jsme skutečně našli róbu. Prostě, která byla hodná chorvatské nevím, svatby. Nevím, jestli by Kate Middleton zbledla, ale prostě já jsem si tam připadala jak párátko prostě čeláčkového dortu. Nebudu vám nic nalhávat, ale prostě to jsou ty šaty, které musíte mít. Nás rozhodně tradice na chorvatských svatbách budou určitě zajímat a dostaneme se k ním ještě v tom příštím povídání, ale protože už je chvíli po 7, tak rovnou přidáváme slovo naší Zuzance na další předpověď počasí. Poslední dobré ráno tohoto pracovního týdne trávíme také se spisovatelkou Blankou Čechovou. Jejíž velmi oblíbená série, trilogie o Jadranské snoubence se v loňském roce dočkala toho posledního třetího dílu. Mimochodem je poslední třetí díl.
No, to nazýváte trilogii, ale přece jen. Zatím ano. Já jsem i tu koncovku už tam tak jako zatočila, že přece jenom jako je tam nastíněno, co se dělo za 10 let, za 20 let, ale nikdy neříkej nikdy. A tuhle mě jedna čtenářka inspirovala k tomu, že bych mohla napsat Jadranská snoubenka na cestách. Jakože bych si i za tím účelem projela Chorvatsko a dalo tam jako z čeho tvořit. A konečně bych poznala i jiná místa než jednu vesnici na polostrově Pelješac, protože samozřejmě spoustu Češek vdaných na tom jadranském pobřeží, každá má jiný příběh a myslím, že by bylo velmi jako zajímavé se navzájem poznat a já bych je všechny navštívila, že by mi uvařili, já moc nevařím. Hodně vdaných, Češek a Slovenek. Chorvatské muže? Ano, spoustu. No. Jako těžko přesídlíte Chorvata do Čech. To je těžký Pravda. Projekt a já mám skvělého muže, který prostě zvládá trávit tady až několik měsíců v roce, ale už to vždycky vidím, když se jako chýlí Trápíte ta se doba vy, návratu, on, tak je už jako radostný, že se prostě vrací k tomu moři. To je marná sláva, to moře je velká síla, ale i mně chybí. Já už jsem taková dalmatizovaná Češka a takže jako já teď, když jsme odjížděli z Dubrovníku, tak jsem skutečně nechtěla odjet. Říká, pojď nějak to vymyslíme, zůstaneme tady. Měli jsme zabalený teda věci jako na hory, na kterých jsme byli předtím, takže jsme měli lyžáky a lyžařský helmy, to v Dubrovníku, jako když najdete, ale tak říká se, nějak to vymyslíme. Prostě to. Takže jsem skutečně k tomu tam přilnula. No a k těm čtenářům, já totiž se profiluju jako autorka, která zná všechny své čtenáře osobně, víte? Ono to je pravda. Takže jako ty impulzy a inspirace občas... A nemáte jich málo, ale to máte docela náročné. No, ale jako hodně čtenářů se u nás zastaví třeba v létě, že jo, a tak když jsme zrovna v Čechách, tak já se spoustou z nich taky tady jako vídám. A tak. No, jaké to je, žít to samozřejmě. Dá se říct si tak napůl, zjistíte také z o něch knih o Jadranské snoubence, ale když opustíme na malou chvíli toto téma, odpusťte mi, já se k tomu musím vrátit a chci, protože jsem velkým fanouškem divadla Járy Cimrmana, abyste k němu měla velmi blízko, myslím v roce 2008, pokud se nemýlím, kdy jste tam chvíli pracovala. Co vám to dalo? Co dá člověku působit, byť jen chvíli, ale přesto působit v takovém souboru jako divadlo Járy Cimrmana? Takový fenomén. No, mě především strašně obohatilo přátelství s Ladislavem Smoljakem a skutečně jsem jako hrozně vděčná, že to smím nazývat přátelstvím. My jsme se seznámili v roce 2006 a prostě až do jeho smrti jsme pracovali na knižním rozhovoru, který potom vyšel vlastně s dovolením jeho dětí. Já jsem to nechtěla vydávat, ta kniha se jmenuje Mým divákům. Každopádně jeho děti prostě si uvědomili, že je tam takového cenného materiálu. My jsme skutečně celá ta léta to nějak sbírali a s tím, že až někdy to společně budeme připravovat, editovat, dávat dohromady. A já jsem potom vlastně získala od Láďových dětí takovou tu licenci, že to teda smím upravit sama. To byla strašná rozhodnutí, jako co tam dát, co tam nedat, co by ten Láďa tam chtěl, co by upravil, jak. Takže nakonec se to povedlo a ta kniha vyšla. No a působení v divadle, no já vždycky mám v očích, když občas ještě jako zavítám do divadla a podívám se na ten hvězdný strop tam, jestli chodíte, tak víte, jak to tam vypadá. A ono je velmi těžké získat vstupenky do divadla Járy Cimrmana, takže... Když chcete třeba jenom jedno, tak já teda jsem tam vždycky chodila, než jsem se jako tam dostala, tak jako sama. A jeden člověk většinou jako tam na někoho narazí, to musíte. To, no, ale i Zdeněk Sirák, že samozřejmě úžasná osobnost a takže jako znát jeho a mít možnost třeba někdy něco konzultovat. Já jsem třeba mohla číst text poslední Cimrmanovské hry České nebe. No to byla taková zkušenost neuvěřitelná. Já jsem viděla ty verze, jak se to rodí, jak to vzniká. Láďa mi to posílal tehdy prostě do Kosova. A já říkám, Láďo, proč jsi škrtli ten for? To bylo tak dobrý. A Láďa říká, ne, každé zbytečné slovo je zbytečné. A to je věta, kterou já mám takhle na ploše svého pracovního počítače. Každé zbytečné slovo je zbytečné. Spoustu, to bych vám mohla hodiny vyprávět. To je Kéž bychom je měli. Spisovatelka Blanka Čechová byla hostem pátečního Dobrého rána. Moc děkujeme a doufám, že jsme se neviděli naposledy. Děkuji za pozvání. Na viděnou. A teď už muzika, kapela Jelen.